Okay. Hele, hele, tam byl u bazénu. Kusí, kusí. Vemo. Dobrý jsi, dobrý jsi. Neškubej, Michal, hoty. Musíš na ně koukat, Radku. Není bobr. No dobrý, no. Hele. Tak vyfotíš tady tu, je ta stříž... Jo, to je ta střížená na noze. Tady je ta... Ano. Kaci, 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 kaci. Radku, tuhle mě potřebuji fotit. Ano. Tak, aby viděli. Tak. Kůžičku. Dobře. Vy jste pašáci. Dva. Ano, ano. Ano.